Takže toto lidi, teď před sebou vidíte dvě PSPčka. Dole je PSP 44, počkejte, to přesunu trochu. Tak, tady dole je 344, jo. Tu už znáte, tenhle kód. On to není vidíte, ale tam 344. A starší 2004. Trochu chráptím, ale to nic. Jaký je hlavní rozhodnávací kód vodních? Takže když se kliknete na 34, tady nemá žádné logo a tady má Sony. A starší 2004, tady vpravo nahoře má logo. Počkat, to by bylo vidět. Jo, teď to vidíte Sony. Tady má logo PS. PlayStation. Dále taky má jinak dána vlastně ty tlačítka Select a Start. To jsou jakože taková zaoblená tady dole. A tady jsou takhle kulatá. Nebo ne kulatá, ale takový oválky. Samozřejmě tady je pak tlačítko Home. Home. A tady je tlačítko PlayStation, u toho novějšího. Takhle všechno ze přední strany. A pak když se to otočíme na zadní, tak vidíte u staršího je to logo P. To je takhle tlustější o dost to kolečko vzadu. Jinak takhle jsou na design ničím neliší. A když se oba zapneme, na svého rozhraného asasína. Tak jo. Tady se normálně u obou nejdeme do systémového nastavení. Obě máme flashnu, to jenom abyste neřekli. Víte, první položka nickname stejná, system language stejný, character stejný, UMD auto start, catch. A tady PSP 2004 chybí color space. Ten je mezi USB charge a UMD catch. Jo, tady vidíte. USB charge a UMD catch. Takže to je jediné, na co jsem přišel. Jinak ani v recovery menu jsem nic nenašel, co by chybělo. Akorát jedna taková věc při hraní, kterou jsem zjistil, je, že já se teď zamknu, že to starší PSPčko má menší zdvih kláves. Veškerých. Tak ještě jedna věc, že vlastně PSP 2004, tady diodka, možná ty kameře není vidět, ale ona má takovou diodku a vevnitř má takovou malou tečku. Jo, přitom 34 to má takhle celý. On to na té kameře není vidět, no. A jinak teďko by za chvíli mělo být nahraný i video. Nebo no to se nahraju tohle video až potom. Ale nahraju video jak flashnu 2004 a 3004. Takže čau.